Lidi, kteří se dostanou do guláku, jsou ve skutečnosti nulí a tak dál. Tam můžete přijít o život každou minutu a tak. A vůbec nemáte možnost se nějak právně a tak dál, víte, ohradit. Musíte podstoupit tu práci a koukat, víte, abyste nepřišel do sporu s těma hlavně, co hlídali, poněž mezi týma se nacházeli lidi, kteří moc se s váma nehráli, že když jste milý byl, přišel, víte, že jako špatně děláte, no a pažbou jste dostal do zadní několik rána, třeba za půl hodiny už jste byl mrtvý. Čili ty koncentráky velký rozdíl neměly, ať to byly že fašistické, německé, anebo tady sovětský svaz. Po roce 1939, po rozbití Československé republiky, že moji příbuzní, tedy bratři a strýček utekli do Sovětského svazu, že co jsem se rozhodl taky je nasledovat. V 1940 jsem taky opustil, že domov, já jsem se narodil na Podkarpatské Rusy, tak a studoval jsem v Užhorodě na Gimplu. Po prázdninách jsem opustil Maďarsku, protože Maďaři okupovali Podkarpatskou Rus a přecházel jsem, že hranice Maďarsko, že sovětské, na přechodu Užok. Tam mi poradil převaděč, kterým směrem mám postupovat, co se mi podařilo v těch Karpatách dostat se úplně k hranicím, že německo-sovětské do vesnice, kterou rozdělovala řeka. Po vyhlednutí přechodu přes řeku Brod, tak jsem přešel, víte, přes ty překážky a tak dál a odstěhoval jsem se na sovětském území. Tam jsem se snažil čím dál dostat do tylu, abych nebyl vracen, jako některým se to stalo. Asi po takových 3 kilometrech potkal jsem hlídku, byl jsem zadržen, ta vzala mě pak do další vesnice, kde bylo NKVD a tam mě předali. A během noci přeběhli asi takových 20 nebo 25 lidí. Ráno nás natransportovali do nákladního vozu a odvezli do sběrného tábora v Školně. Teď nás vodili pomalu každý druhý den na výslech NKVD. A tam to se opakovalo, jaký úkoly, co máme provést, víte, kolik jsme dostali peněz, kolik zlata a tak dále. A to. A po těch 2 měsících nebo 2,5 měsíce nás převezli do Lvova, že tam byla ta nejvyšší věznice v Polsku, že, ale už to bylo sovětské. Ve vagonách, jako ty dobyčákách, nakladních, nás vezli přes Kyjev a tak dále do Starobělska. V Starobělsku měli ohromný klášter velký, že? A z toho kláštera měli udělanou věznici. Většina uprchlíků do Sovětského svazu se nesetkala s fyzickým násilím, ovšem část z nich podstoupila určitý psychický nátlak ze strany těch oficírů NKVD, kdy například na ně mířili pistolí nebo byli zavíráni do mučíren, kde vzpomínali na to, že stěny byly od krve. Ale v této souvislosti si musíme uvědomit, že vlastně oni ani nepotřebovali vytvářet nějaké konstrukce pro případný soud, kde by museli dokazovat vinu či nevinu jednotlivých lidí, protože
tam skutečně všechno šlo jako na drátkách a ty soudy byly spíš fraška než soud, jaký si dokážeme normálně představit. Pak po x měsících, jestli po dvou měsících nebo jak, že všechny ty rozsudky na nádvoří toho kláštěra taky, a teplo bylo tam asi 45 stupňů, jo. No a teď podle paragrafu, myslím 90 nebo 80, to nevím přesně, jo, odsuzují se za přechod hranic, víte, a teď ty pálky 5 až 10. Tak jak jsem cítil, víte, jak četli, že Plovajko odsuzují se k 3 letům, to byla nejnižší sazba, 3 letům těžkého žalaře na Dálném východě, že, a teď jsem si představil tu Sibir a to, ty vagóny pomrzlý a to, že, tak ten mráz mi šel, víte, ve spodu takhle nahoru. Z historických pramenů víme, že ty tresty byly skutečně v rozmezí od 3 do 8 let. A to, proč dostal 3 roky a ne 5 nebo 8 nebo 10, bylo skutečně spíše dílem náhody než nějakého provinění. Tak odtamtud pak nás transportovali, víte, do Krasnobělska zase na těch vagónech a tak dále, zase teplo, víte, dávali tam nám rybu jako na tu to jídlo a chleba, že, ale vody nebylo nic, poněvadž jsme jeli rychlosti těch 100 kilometrů, víte, a vesnici jsme neviděli, to jsou prostory. Teď, víte, jsem si uvědomoval, co je sovětský svaz, tak jsem říkal, není možný, aby jako někdo porazil ten sovětský svaz. A jeli jsme, že on s tom znovu si byl z Krasnojarsk, víte, až do Krasnojarska, do toho tábora. No tak tam už ale, víte, bylo pomícháno v tom táboře, tam už byli i ty vrahové, že zloději a tak dál. Ale že chodilo se tam jako vykladat lodě. Z Krasnojarska nás naložili na nákladní lodě a odvezli nás až po řece Jeniseji do Dudinka. A z Dudinky, že tam nás transportovali pak už na železničních nákladních vagonech do Norilska. Norilak byl jeden z největších a nejobávanějších táborů v rámci celého systému Gulagu v Sovětském svazu. Byl založen v roce 1935 a vlastně postupně se z něj stal celý komplex několika desítek táborů. V každém z nich žilo několik tisíc lidí. V době, kdy se do tábora dostal Plovajko, tak v něm žilo přibližně 20 tisíc lidí. No po příjezdu do Norilska samozřejmě, že museli jsme si stavět jako ty baráky, u kterých jsme pak byli i ubytováni. Že my jsme si stavěli jako dřevěné, to znamená z fošen, že na stavilo se to na pilotech, aby to vydrželo to v zimu až minus 50 stupňů, tak na ty hranoly byly obity z obou stran jako fošnama, že, a mezi ty fošny dávalo se materiály jako piloviny, piliny a tak dál, že, aby to bylo teplo. Topilo se tam v velkých kamnech a to, že v barakách spalo se na palandách, že, no a byli jsme rozděleni na jednotlivé, že takové brigády, asi zhruba po 40 až 50 lidí. Chodilo se na práci až 5 kilometrů pěšky. Oblečení jsme dostali, samozřejmě to byly prošívány ty kalhoty, vesty, dokonce kožichy jsme dostali, masky jsme měli na obličeje, ušánky. Norilsk je dodnes jedním z nejvýznamnějších nalezišť všech možných vzácných rud, proto i v té době, kdy do tábora se dostal Plovajko, tak vlastně vězňové byli většinou využíváni na práci v dolech, v kamenolomu,
v zimě odklízeli sníh, čili těch prací, pro které byly využívány vězněvé, bylo skutečně víc. Samozřejmě ráno byl nástup 5 hodin, na vratnici jsme se dali do 4 stupech, víte, teď vždycky tam byla modlitba, víte, dnes jsme vykročili z té vachty, jak se oni říkali, ven na tu práci, do práce, tak ten voják řekl, šach vpravo, šach vlevo, přeměňaj oružiju. Nesměli jste udělat, jak nás vedli na tu práci, nesměli jste udělat krok vpravo nebo vlevo, že bude střílet. Představte si, tam už, jak jsem dělal v tom kamenolomu, koukáme, že jde asi na takové vzdálenosti, to bylo vidět asi 300 metrů, že jako sami vojáci, krásně obliknutý a tak dál, vyšvihnutý a tak dál. Že? A to byli zajatci z Estonska, Letouska a sami vyšší důstojník pomalu byl. Tak stal se tam takový případ. Jeden důstojník, asi major, ten estonský nebo litouský, že byl tak slabý, protože oni nebyli zvyklí dělat. Víte, a to, tak si sedl na špalík, no a tím krumpačem nebo tím tam, víte, obdělával ten kámen. Jo, no a tomu hlídač, ten voják nebo střelec, co nás hlídal, ne, to byla zvláštní jednotka, že asi jako u nás ministerstvo vnitra, že tak přišel a tou puškou, pážbou, víte, asi 3x nebo 4x ze zadu ho jako klep. Během půl hodiny, víte, ten člověk zemřel. Já jsem ho odnašel, víte, no a co? Nic. Tam se neměl odvolání, tam člověk neměl cenu, víte, nebo když člověk se styděl jako stáhnout kalhoty a dělat, že tu potřebu tam hned na místě určeným, tak šel třeba za keř někde mimo ten prostor, no to prask a bylo to. Tak já jsem byl určen tam jednou nosit vodu do kuchyně. No, to bylo asi takových 50 metrů, víte, kuchyň, že odkud se nosila voda, jo. Tak jak jsem tam šel poprvé s těma kbelíkama, tak u cesty byla ta ošetrovna. No, tak nic nebylo venku. A když jsem se vracel, tak už tam byli 2 mrtví. Víte, ven vynesli, že? A jak jsem takhle chodil, tak dnes jsem zasobil tu kuchyňku, kolik oni potřebovali vody, no tak tam bylo takových 18 mrtvých. A to, tak to já vám říkám jen příklad, jak ty lidi tam umírali, že třeba jídlo bylo špatné a tak dál, poněvadž jídlo bylo podle toho, jak jste plnil normu. Když jste plnil normu, víte, na 100%, tak jste dostal 80 dek chleba. Když jste šel pod normu, víte, jako, tak jste pak dostal 450. A pak, když jste neplnil normu, tak jste dostal 30 dek. Byla právě ta pulha, jako říkají, ta bouře sněhová. Že, no a po tom dnu, že nás nasadili čistit silnici. Pak to bylo zavátě. Výška až takový 3 až 4 metry na to čištění, že jsme vyčistili, takže jeden házel, řekneme, začátek na té silnici, druhý metr a půl byl výš, nebo 2, a tak se to pokračovalo. A tam sníh pak je stvrdlý, víte, pak říkám až minus 50, překračovalo to 50 až 60, to byl minus stupňů. Tam jsme
čistili a jo, koleje, to byly koleje, jsme čistili. No a bylo to blízko sleváren, tak jsem odskočil tam, poněvadž u těch slevárnách se člověk mohl trochu ohřát, že no a ten hlídač strážný, co to hlídal, asi spozoroval, že a teď běžel tam nás vyhnat. No tak já jsem jako rychle mazal. A on teď, jak mě doháněl, že a já skočil tam, protože tam byla nějaká překážka, víte, a on tou flintou, puškou, jak se vymáhl, takhle, víte, tak mu vylítla. Představte si, a v tom skoku, jak jsem byl, mě zasáhlo tady, víte, do kloubu. No já jsem asi půl roku, víte, pomalu kulhal. Ty baráky byly zavaty sníhem, že jste nemohl normálně chodit tam, že se dělal jako tunel, víte, do té kuchyně nebo tak. No a tak, jak jsem dostal se, víte, ten den bez té masky ven, tak se srhla taková bouře. No a než jsem stihl zabalit tím ručníkem ten obličej, mi to zlo, že já měl normálně ten obličej jako černoch, úplně černý, že, a to, no, omrzlej. No, tak mě léčil, že právě estonský major, no, představte si, že po určité delší době ta omrzlina mi se odloupla, jako když sloubnete, víte, ten, když je ořech, ten obličej můj představoval jako dětské, malý dítě má zadek, jemný a tak dále, hotovo. A dokonce to odráží se i teď, když jako je mráz a tak dále, tak mě začne palit v obličeji a tohle. No a ty mě úplně ten důstojník zachránil, víte, že nebyl jsem mrzák. Jak chodil jsem na ty práce do toho lomu a tak dál, tak jsem dopracoval tak, že jsem měl pak jenom 40 kilo. Že jsem pak nemohl dělat, že tu těžkou práci, tak mě vyřadili, že abych jako vytahoval z starého řeziva že hřebíky. Že, no a než jsem jako šel na tu práci, víte, tak jsem měl toho kamaráda, jmenoval se Michal Malinič, a s tím jsme spali, víte, na jedné palandě. Jo. A takhle jednou v noci on mi říká, nemáš hlad? A já říkám, no to víš, že mám. A on vytahl, víte, marinované ty ryby, víte, a dal mi dvě. Já jsem to snědl a on říká, ještě chceš? No tak říkám, samozřejmě. A teď říkám, odkud to máš? A on říká, no z kuchyně NKVD. A já říkám, jak je to možný? Když tady jsou dvojitý ploty, mezi tím je hlídka, ty věže a tak dále. To se neptej, povídá. Jo. Tak ten Malinič ve skutečnosti mě zachránil tím jídlem, protože on chodil, víte, a krádl ty ryby. Jedno se stal případ. On šel do té vesnice vyžebrat chleba. A jak se vracel, tak ho zjistil pes, vlčák, a ten strážný. No a ten vlčák ho napad, jo, a ten strážný taky. Ten, víte, jako tou pažbou ho mlátil a ten pes šel po přirození, víte, skákalo to. Ten chlap se bránil, to byste museli vidět, to by se dalo ocenit, to byl hrdina. Pomalu 3 roky jsem odkroutil gulag, že pak jsem se přihlásil, jak byla ta dohoda, že může se organizovat Československá armáda, jsem se přihlásil, že do armády, že z toho Narilska ve skutečnosti, že zase jsme
byli odtransportováni do Duděnky a už pak lodi, ale osobní, to už víte, jako svobodní lidi, jsme jeli, že do Buzulu. Tam jsme prošli samozřejmě prohlídkama a tak dál, no a zařadili nás do jednotlivých útvarů. No tam jsme prodělali výcvik u Buzuluku, no a z Buzuluku už pak šup na frontu. Sovětské vedení bylo ochotné vyjednávat o propuštění Čechoslováků poté, co Německo zautočilo na Sovětský svaz a najednou se ocitlo ve velkém ohrožení. Veliká část československých občanů byla z Gulagu propuštěna v roce 1942 a vlastně se postupně přesouvali do vznikající vojenské jednotky v Buzuluku. Ta první vlna propouštění se netýkala podkarpatských Rusínů a vlastně o jejich záchranu se velkou měrou zasloužil i Heliodor Píka, který vlastně usiloval o to, aby byli propuštěni i Rusíni z těch lágrů. A je velmi smutnou skutečností, že část těch lidí, kteří prchli do Sovětského svazu, přežili útrapy Gulagu, potom následně zahynula při osvobozování Československa. Tak, nejhorší bojový zážitek byl, že tady, jak jsme prolomili frontu u Krosna před Duklou, jo, tam bylo na spadu toho dělostřelectva, žádný předpis vojenský a tak dál, dělo vedle děla a tak dál, že když se ta palba připravená spustila, tak to se neslyšel jednotlivý výstřely. To všecko, víte, splývalo v jeden hlas, že to dunělo jenom. Ta zem se ve skutečnosti jako by byla na vodě, pohybovala. U Komarníku jsem byl zraněn, víte, když jsme dostali palbu přímo do palebného postavení, víte, střepinka ulítla nad koleno, víte, do sténa, že? No a jenom jsem se nechal obvázat a jsem pokračoval. Já už nechtěl se vrátit do Ruska. Aby jako mě někde transportoval a to nebylo těžké zranění, to víte, trošku krvácelo a zadělal. Jo, a oni nemohli s tím nic dělat, by, poněvadž ta střepinka, ta ulítla až do kosti. Víte, a asi pravděpodobně tam se jako trochu vrýla do té kosti, poněvadž jako s tím nikdo nic nechtěl mít společného. Ale pak po válce asi 5 roků nebo 4 roky tady v Trutnově mě operoval ten chirurg, jak se jmenuje, to je jedno, že no, poněvadž ta střepinka pak nějak se uvolnila a se dostala tady pod kůží. To už jsem byl ženatý. Podívejte se. Tak to je Valečný kříž, to je nejvyšší vyznamenání bylo Československé republiky. To je Valečný kříž. Že to je za chrábrost, že to taky, že Valečný. To je za zásluhy, víte? A to je to, že každý, jako to anglicky, jako že to je zahraniční. Tady máte sovětský, víte? A tak dál to. Tady je nejvyšší vyznamenání polské. Tohle je, jo? Jo, tady to je ukrajinský a tak dál. Že, no a jinak, že to jsou za Duklu a tak dál a tohle. A tady vidíte ten odznak, ten je starý a to, jak byl za první republiky. Tak, tyhle, to byly kasárny Československé armády. Já tady sloužil jako důstojník v těchto kasárnách v roce 49, 1950. Že v 50. letech
ve skutečnosti byl jsem vyakšněn z armády, že? A byl jsem propuštěn, víte, do civilu. Koncem války dostal Jan Plovajko nabídku, aby vstoupil do sovětských služeb na Podkarpatské Rusy. Odmítl a stejně tak po únoru 1948 odmítl vstoupit do KSČ. Jako politicky nespolehlivý důstojník byl následně šikanován a nakonec vyhozen z armády. Pracoval pak převážně v dělnických povoláních. Z práce ho kvůli špatnému kádrovému profilu opakovaně propouštěli. Má dvě děti a žije s manželkou v Trutnově.